Vítám vás u tohoto návodu, ve kterém si ukážeme, jak můžete dát notebook do továrního nastavení. Nejprve půjdeme do nastavení Windows. V nastavení v menu klikneme na systém a v nastavení systému si dále otevřeme možnost obnovení. A zde už máme obnovení počítače do továrního nastavení. A následně tady klikneme na obnovy tovární nastavení počítače. Když na to kliknete, tak tady si můžete vybrat ze dvou možností, a to zachovat moje soubory. A když si zvolíte tuto možnost, tak se smažou pouze aplikace a nastavení, které máte ve Windows. Nicméně vaše osobní soubory se zachovají. Dále tady máme možnost odebrat všechno, a to znamená, že vymažete kompletně celý počítač. Takže pokud ho budete prodávat, tak určitě je dobré zvolit tuto možnost. Dále tady vybereme, kterým způsobem budeme chtít přeinstalovat Windows. Buď můžete zvolit stažení z cloudu, a při této možnosti se Windows stahuje ze serveru Microsoftu, tudíž by to mělo být eventuálně rychlejší, ale já osobně vždy využívám možnost místní přeinstalace. Následně nám to tady v bodech vypíše veškeré informace, co se týče obnovení továrních dat. No a potom stačí kliknout obnovit do továrního nastavení. No a když na to kliknete, tak bude probíhat příprava pro obnovení do továrního nastavení. No a když se to dokončí, tak v následujícím kroku již bude probíhat samotná obnova notebooku do továrního nastavení. Když se dokončí obnova, tak se vám začne znovu instalovat Windows. No a zhruba po 40 minutách by se vám to mělo dokončit, ovšem může vám to trvat i delší dobu, takže určitě je dobré vyčkat, než se to dokončí. No a když bude instalace dokončena, tak si tady nejprve nastavíte jazyk, poté si tady nastavíte různé uživatelské nastavení a co je asi tak nejdůležitější, tak si tady přidáte Microsoft účet. Takže můžete si vytvořit nový, anebo se přihlásit ke starému. No a když to bude hotové, tak váš počítač bude úspěšně obnoven do továrního nastavení.